Štěpáne, dneska ohromně nepovedená první třetina. Co se dělo? Nepoučili jste se proti tomu Kolínu? Jste taky nevstoupili do zápasu vůbec dobře? Já si myslím, že připravili jsme se dobře na zápas, věděli jsme, co máme od Slávy čekat, povedli se nám dvě střídání a pak se nám asi v hlavě zaplo, že to půjde samo, což všichni viděli, že nešlo a pustili jsme do jasných šancí, které proměnili. Ten tvůj gól padl pod úrazu v brankovišti, přišlo mi, že to bylo něco, co tam většinově chybělo a ty si tam v tom byl trošičku osamocený, pak ještě pár akcí. Myslíš si, že to právě bylo to netlačení se do branky, v čem byla Slávě třeba lepší? Jo, je to tak, my jsme to dneska honili asi moc po rohách, málo jsme chodili do střelby a tady ty důrazy před bránou prostě potřebujeme dělat víc a vidím, že z toho padají góly a ty góly se prostě počítají a jsou hodně důležitý. Na začátku třetí třetiny jste dali kontaktní branku, měli jste pak šanci dvě přesilovky krátce po sobě, ale nevyšlo to tak, ty přesilovky zatím to vypadá, že jste ještě moc nestačili trénovat. Ne, že nestačili trénovat, my jsme trénujeme poctivě, ale dneska prostě to bohužel nesedlo ani jiný přesilovce. Nějak jsme se moc hledali a prostě to ztroskotalo na jednoduchých nahrávkách, které jsme si nedali. Jaký je vůbec ten návrat do zápasového vytížení po tom, co jste delší dobu nehráli žádný přátelský utkání, jste teď nastoupili do ligy s Kolínem hnedka se Slaví. Jak se třeba cítíte fyzicky? Já si myslím, že fyzicky se cítíme všichni dobře, všichni byli natěšení, prostě ta pauza byla hrozně dlouhá a všichni se těšili na zápasy a myslím si, že teďka fyzicky nemůžu říct, že bychom nějak strádali, prostě to jsme si dneska prohráli sami a fyzička v tom prostě nehrála dneska vůbec roli. Shodou okolností byla Slávě poslední tým, se kterým jste hráli přátelské utkání. Dokážeš říct třeba, v čem byl ten rozdíl proti tomu přáteláku a tomu dnešnímu zápasu? Tak musím říct, že byli asi líp připravenější než my, prostě věděli, co hrajeme od toho přáteláku, věděli, co hrajeme za systém, co používáme a vstoupili si super, jenom odpalovali puky a my jsme byli v podstatě, jsme se tlačili moc do nich a oni nám to jenom odpalovali a tím nás úplně odzbrojili.